Uprchlíkům pomáhá mnoho lidí a organizací. Kdo jsou tito lidé a jak konkrétně uprchlíkům pomáhají? V roce 1950 Organizace spojených národů založila UNHCR, tedy Úřad vysokého komisaře OSN pro uprchlíky. Původně měla tato agentura existovat pouhé 3 měsíce, aby pomohla uprchlíkům z druhé světové války v Evropě. Role UNHCR se ale brzy na to rozrostla a pod mandát této agentury nově nespadalo jen zajištění práv a důstojných podmínek pro život uprchlíků, ale také lidí vracejících se zpět do svých domovů, osob bez státní příslušnosti a žadatelů o azyl po celém světě. UNHCR zároveň poskytuje humanitární pomoc vnitřně přesídleným osobám. UNHCR je vůdčí agenturou OSN zajišťující humanitární pomoc uprchlíkům s přibližně 10 000 zaměstnanci ve více než 120 zemích světa. V případě propuknutí uprchlické krize UNHCR úzce spolupracuje s dalšími agenturami OSN, mezi jinými například s Mezinárodní organizací pro migraci, Dětským fondem OSN, zkráceně UNICEF, či Světovým potravinovým programem. Každá z těchto agentur poskytuje pomoc uprchlíkům v rámci svých odborných znalostí a zkušeností. Organizace spojených národů však není jediná, kdo se snaží podat pomocnou ruku. Existují také stovky místních, národních a mezinárodních neziskových organizací, které pomáhají uprchlíkům. Stejně tak se jednotlivé státy a mezinárodní organizace snaží pomáhat prostřednictvím svých vlastních humanitárních programů. Společnými silami se všechny tyto organizace snaží zajistit pro uprchlíky širokou paletu služeb nezbytných pro důstojný život. Poskytují ochranu, přístřeší, potravu a zdravotní péči. Zajišťují pro děti a mladé lidi přístup ke vzdělání a možnost chodit do školy. Napomáhají s vyhledáním pracovních příležitostí a začleněním se do života v nové zemi. A co můžete pro uprchlíky udělat vy? Miliony lidí na celém světě ze všech různých společenských vrstev, různých profesí dobrovolně pomáhají lidem, kteří byli donuceni opustit své domovy. Přispívají na charitu, nabízejí uprchlíkům útočiště, darují oblečení, vyučují nový jazyk či pomáhají jiným způsobem. Nezáleží na podobě pomoci. Jakákoliv snaha, která může uprchlíkům ulehčit v jejich složité životní situaci, je podstatná a mnoho pro ně znamená.